druhý břemno dneska, Šimon. A když na tom neměl žádnou zásluhu ten golman, že dal to břemno, to naše je líto. Hezky, Ondra, jo! Ráda to dá. To je jasný. Super, Rádek! Na druhou. Jo! A můj nejbej slavnej! Říká, vyslednej brankáře, tak to mohli... No, teďka to potvrď, Péťo. A ještě dramajáky, zahoď to. Oho! Koukej na něj, tyjo. Tak. Tak se moje prognózy nevím. Tak se tady dějte.